Ahoj, vítejte u tohoto videa. Dneska vám ukážu moje vybavení pro křečka džungarského. Takže tohle je moje krabice a v této krabici mám věci pro křečka. Krmení a takovýhle věci. Takže jako první vyndáme takovouhle vatu. Od značky Trixie, je to taková vata pro křečky. Oni se do ní můžou zahrabat a potom jim nebude zima. Je dobrý do domečku a na cesty. Jdeme dál. Jako druhý tady mám kousátka, je to z kiwi stromu. Sice můj křeček to nemusí, ale můžete zkusit. Potom tady mám starý domeček, uvnitř mám ještě starou misku. Ukážu vám ho zevnitř. Tak vypadá uvnitř, tady je miska, takovýhle domeček, střížka. Tak můžeme jít dál. Jako další vám ukážu pamlsky, který mám. Mám tady takovouhle oříškovou tyčinku zalitou medem. Potom tady mám voskový mrkve, který kupuju tady ve Zvermixu u nás. Hrozně jí chutnají, tak taky doporučuji zkusit. Je to pro všechny hlodavce. A jako poslední krmení mám. Takže můj křeček má hrozně ráda semínka slunečnicový. Takže vždycky to do jídla trošičku nasypu. Potom mám takovýhle krmení. Ze začátku jsme měli značku Vitakraft, ale ta už došla, takže prozatím jsme koupili značku Hobbyvit. Myslím, že to je Hobbyvit. Je tady skoro všechno, co by křečky měly mít. Semínka, ty kolečka, kukuřice, sušená mrkev. No je tady prostě všechno, co by křečky měly mít. Tak, vidíte? Takže myslím, že to je značka Hobbyvit. Takže tohle by bylo celé video, doufám, že se vám líbilo a zase u příštího. Ahoj!